Téma pro dnešní besedu je podzimní vítr. Tak se jmenuje tradiční víkendové setkání ctitelů díla světoznámého malíře, kreslíře a ilustrátora Zdeňka Buriana. Náplní těchto akcí jsou besedy s autory, autogramiády a křtinových knih. Nejpovolenější osobou pro tuto besedu je burianolog a kurátor Aleš Durčák. Vypravili jsme se za ním do Štramberského muzea Zdeňka Buriana. Především kvůli této knize jsme se vypravili do Štramberského muzea Zdeňka Buriana, aby jsme se místního kurátora Aleše Durčáka zeptali, jak se vlastně tato kniha křtila, jak probíhají setkání s názvem Sidiburka či Podzimní vítr. Vy, kteří možná něco víte o Zdeňku Burianovi a o setkáních, asi tušíte, co bude dneska na programu. A slibuju, že se dozvíte spoustu zajímavých věcí o Zdeňku Burianovi a o všem, co se děje kolem něj. Aleši, dobrý den. Dobrý den. Jsem ráda, že jste nás pozval do muzea. A já už vám tuto 4-kilovou publikaci předám, protože je hodně těžká. To chápu. Ale než se k ní dostaneme, takže určitě bychom se mohli zeptat v podstatě na to, co se dělo před těmi 36, 27 lety, když vlastně v 1981 Zdeněk Burian umírá. A po nějaké době už vlastně začíná být opět hlad po jeho díle, o prezentaci té jeho tvorby v roku 1991, jestli se nepletu. V roce 1989 v Kopřivnici byla odhalena pamětní deska Zdeňka Buriana a o 2 roky později vzniká společnost Přátel Zdeňka Buriana ve Štramberku. Pár slov, co tomu předcházelo? Předcházelo tomu nadšení všech čtenářů knih s ilustracemi mistra Buriana, kteří se před rokem 89 znali prakticky jenom z korespondencí, čili z dopisů, eventuálně z telefonátů, někteří možná i osobně, ale já jsem si tehdy psal s mnoha sběrateli a ta myšlenka nějakým zásadnějším způsobem po roce 89 připomenout mistra Zdeňka Buriana, jeho dílo a jeho život, vrátit jej do povědomí regionu, tak samozřejmě bez těchto lidí, bez těchto badatelů, sběratelů, výtvarníků, paleontologů, by asi nebylo možné vytvořit něco zásadnějšího, něco s přesahem. Čili ta myšlenka čekala na to, až to v tom roce 89 uzraje a až ten kvas doby vydoluje ze země jeho muzejčko a jeho společnost. A jsou to dodnes v podstatě titíž lidé, o trošku starší, o téměř 30 let starší, ale to nadšení z nich v žádném případě nevyprchalo. Naopak. Možná by se právě teď hodila otázka, proč je muzeum Zdeňka Buriana ve Štramberku, když je opravdu rodák z Kopřivnice, sice žil ve Štramberku, ale dlouze žil i v Kopřivnici. Jak se stalo to, že se vlastně muzeum otevřelo ve Štramberku? S myšlenkou založení muzea Zdeňka Buriana jsem začínal v Kopřivnici, logicky, je to jeho rodné město. Nicméně tehdy nebyly proto vhodné podmínky. Tehdejší vedení města si velice přálo pana Buriana zpropagovat, není divu, ale prostě technicky to nebylo možné, nebyly vhodné volné budovy. Tak jsem zavítal do Štramberka, kde měl Zdeněk Burian velice úzké vazby, žil tady, jak jste správně řekla, a jeskyně Šipka je samozřejmě to legendární místo jeho dětských her a prvotní inspirace, pokud je o pravěk. Takže to mělo logiku, nebylo to žádné vaření z vody, jak se říká, ale prostě Štramberek patří k Burianovi stejně jako Kopřivnice. A jestliže nebyly podmínky v Kopřivnici tehdy, tak prostě ve Štramberku se našli se velmi rychle. Takže Zdeněk Burian se usídlil tady. A vzhledem k jeho vztahu ke Štramberku je to dobře. Protože Zdeněk Burian miloval Štramberk a velice rád se sem vracel. Vy už jste před chvilkou prozradil, že vlastně je jedním z mohutných zdrojů a takových těch pomáhačů byla jeho dcera. Jste se s ní znal zřejmě? Já jsem se s ní znal jenom korespondenčně, ne osobně, až později jsme se seznámili osobně, ale samozřejmě bez ní by to nebylo možné. Ona byla tehdy nositelem autorského práva na dílo tatínka a já jsem okamžitě po prvotních nápadech ji napsal samozřejmě a informoval se mi pravidelně v dopisech a její reakce mě zajímaly logicky.
o tom, co se tady vlastně v tom regionu odehrává vlastně ve jménu jejího tatínka. Čili ona byla opravdu informována o všech krocích. Jo? A dá se říct, že nad námi držela ochranou ruku, velice tomu fandila ty myšlence. Nicméně bohužel zemřela velice brzy po založení nebo otevření muzea. A dnes jsem v kontaktu s jejími syny, čili s držiteli autorských práv na dílo Zdeňka Buriana. Vraťme se do roku 1991, kdy v podstatě jakoby vznikla ta společnost přátel a ctitelů Zdeňka Buriana. Co tomu předcházelo? Právě ty zmíněné korespondence, čili ty kontakty s těmi sběrateli a badateli na té, řekněme, písemné rovině. A když jsem je pak teda všechny pozval, do Jarenkovy útulny tenkrát. Do Jarenkovy útulny. Tak jsem mnohé z nich vlastně poprvé viděl fyzicky. Já jsem slyšela Zdeňkovu kytaru. No jistě, samozřejmě Zdeněk tady je mezi námi. On se s náma povídá, předpokládám. Pochopitelně se připomněl, je tady. A první setkání opravdu bylo v roce 1991 v Jarenkově útulně, kde se sešli lidé, kteří podle mého názoru by měli co říci tady k tomu tématu a k té aktivitě. Čili jak badatelé, tak majitelé originálu, nakladatelé, samozřejmě lidé, kteří prostě v nich jsem viděl potenciál a mnozí z nich, prakticky drtivá většina z nich, dodnes do Štramberka jezdí. To byla jedna z mých otázek vlastně. Kolik lidí vlastně bylo na tom prvním setkání, vy jste říkal, tak kolem 50. Jaký je rozdíl mezi tím setkáním před 27 lety a tím, které bylo letos? To setkání, nebo ten objem, řekněme, těch návštěvníků, těch fanoušků, se samozřejmě v čase proměňoval. My jsme tehdy ještě s dalšími kamarády a s přáteli se snažili tu myšlenku zpropagovat i za hranicemi regionu, logicky. A měl jsem v Praze přátele, kteří mi s tou myšlenkou pomáhali, pochopitelně. Jedním z nich byl Jiří Steckbauer, který šéfoval Dálkám a později nakladatelství a agentuře Ostrov. A ten mi umožnil otištění reklamy, která zvala všechny ctitele Zdeňka Buriana ke společnému stolu, abych tak řekl. Ke kulatému stolu, čili v jeho časopise, v jeho publikacích a v jeho vlastně tiskovinách vycházely po sobě v několika číslech reklamy na vznik společnosti. A v prvních fázích jsme registrovali 3000 zájemců, což bylo fantastické množství, které se postupně ale zmenšovalo samozřejmě, jak šel čas. Naštěstí jsem všichni nepřijeli, protože by to asi Štramberk prasknul. Asi by to bylo složitější v těch prvních letech. Nicméně dnes jsme zhruba na nějakých 300, řekněme, věrných ctitelů Zdeňka Buriana, které pravidelně oslovuji. Malinko se změnila i jakoby ta náplň a četnost setkání. Tenkrát jste se scházeli jednou, jestli se nepletu, teď už dvakrát až třikrát? Ten rok 1991 byl ve znamení toho prvního setkání a pak ty další roky byly většinou, nebo ta naše frekvence setkávání se určovala počtem vernisáží, které jsem připravoval. A až potom později mi napadla myšlenka, že bych mohl vytvořit jedno setkání v nějakém pravidelnějším čase a udělat z toho, řekněme, tradici. Což se opravdu podařilo. Setkávali jsme se léta na přelomu června a července na setkávání, které má dodnes nejsilnější tradici a jezdí na ní nejvíce účastníků. A také nejznámější název. Nejznámější název. Sidiburka, což je přezdívka Zdeňka Buriana. To jsem se chtěla zeptat. Ano. Proč vlastně Sidiburka, co to znamená konkrétně, jestli můžeme našim divákům prozradit? Ano, zní to docela exoticky, řekněme, ale není v tom žádná, řekl bych, výjimečnost. Asi víte, že Zdeněk Burián byl celoživotním trampem, velkým ctitelem života v přírodě a taky velkým znalcem přírody samozřejmě. A přezdívka Sidiburka je jeho trampská přezdívka, kterou získal od svých trampských přátel v Arizoně, což byla jejich první osada. Burka jako Burián. Předpokládám a Sidi? Sidi z latinského Sidonius, což mi teda vysvětlila jeho dcera Eva. Že si vlastně Zdeněk vytvořil tu zkrácenou variantu toho jména podle latinského Zdeňka, Sidonia, jo? Čili Sidiburka. A na tuto přezdívku Zdeněk Burián slyšel i doma. A protože jeho manželka byla také z osady trampské, tak si říkali trampskými přezdívkami, což mnohé návštěvy zřejmě docela překvapilo.
A protože už jsem teď chytřejší, vím, že Zdeněk Burian měl dvě přezdívky. Správně. Ta druhá přezdívka byla Podzimní vítr. Ano. A to se váže zase k Indiánům, tak pokud prozradíte, ano, kde k tomu přišel. To je velmi krásná poetická přezdívka, kterou dostal Zdeněk od svých dětských přátel. Protože Zdeněk Burian samozřejmě ilustroval knížky především pro děti a mládež a vytvořil obrovské množství fenomenálních ilustrací s různou tematikou, takže děti jej dobře znali a milovali. Takže není divu, že v 60. letech získal od svých dětských přátel a čtenářů krásnou indiánskou přezdívku Podzimní vítr. A na obě z nich, čili jak Sidy, tak Podzimní vítr, Zdeněk Burian slyšel opravdu a podepisoval se ne všem logicky, ale prostě přátelům, kamarádům a dětem jako Podzimní vítr. A vy jste krásně využili vlastně obě ty předstívky jako společnost pro svoje společenské účely. My jsme si je ukradli. Ukradli jste si ale s dovolením Zdeňka Buriana, bez pochyby. Určitě. Takže, naše takže první nazvali jste vlastně ta setkání vlastně podle jeho pseudonymy. Ano, čili letní setkání Sidyburka, Podzimní vítr, což se samo vybízí. Ale protože nebylo dosti na těchto dvou setkáních, prostě ten zájem byl tak veliký, tak jsem nakonec usoudil, že bychom se mohli setkávat i na jaře. A vzniklo setkání Ahoj kamaráde, které zase reflektuje podle svého názvu tramping a prostě to společenství těch přátel, kamarádů, tu obec těch svých srdcařů, řekněme, lidí jednoho srdce, jak by řekl, nebo stejného srdce, stejné krve, jak by řekl Kipling. Že? Tak to se taky velice rychle ujalo, to jarní setkání. No a v letošním roce byla premiéra zimního setkání, respektive lednové bílé šipky. A i na ní, čili čtvrté setkání v roce, přijelo dost lidí na to, abych to v příštím roce udělal zase. Abyste měli o čem mluvit, abyste si poseděli, předali zkušenosti. Samozřejmě, každé setkání je zajímavé tím, že my si nejenom jsme rádi, že se vlastně vidíme po těch letech, protože je důležité říct, že my jsme sice ctitelé Zdeňka Buriana, ale po těch mnoha letech jsme de facto rodinou. Protože se setkáváme teď vlastně čtyřikrát ročně a myslím si, že mnozí z nás máme k sobě mnohem blíž než k vlastním, nechci říct přímo rodinám, ale třeba příbuzným. Jo. Spojuje nás společné téma, pochopitelně Zdeněk Burian, to je ten tmel logicky, ale my se prostě i rádi vidíme. My se prostě máme rádi. Jo. Je nás relativně hodně a zajímavý fenomén poslední doby, přidávají se ženy. Předtím jezdilo žen podstatně méně, teď jezdívají vlastně kompletní svazky, řekněme, jo? Čili manžel, manželka. Velmi zvláštní zkušenost. Samozřejmě není vyloučeno, že ženy jezdí, aby si ověřili, co ti chlapi vlastně dělají pořád v tom Štramberku, ale není to tak. Teď to byla ta moje poslední otázka v podstatě, ale to jsme malinko přeběhli, zda přibývají noví ctitelé. Přibývají. Stávají noví bojovníci, takže samozřejmě Burian pořád přitahuje pořád láká. Dokonce bych řekl, že těch sběratů a badatelů je stále víc a víc, tudíž i to dílo je složitěji sehnatelné. Vy jste krásnou historku zmínil o tom, že Burian vůbec nebyl žádný vzadu sedící, tichý malíř hloubající nad paletou s barvama, ale naopak. To jsem říkal v souvislosti s jeho dětstvím. Jestliže si spojíme pana Buriana a malého Zdeňka s tím, s představou, že to byl nějaký prostě usebraný, tichý prostě chlapeček, který někde sedí v koutě, tam si prostě kreslí pro sebe, tak to zdaleka není pravda. Zdeněk Burian podle svědectví pamětníků, lidí, kteří ho znali, byl už od svých klukovských let hodně divoký. Byl to nespoutaný klučina, který ale vedle toho měl fantastické známky, vynikající prospěch, čili velmi zvláštní kombinace divocha a mimořádně inteligentního chlapce, který byl ve 14, jak je všeobecně známo, přijat ke studiu na akademii, takže bez pochyby byl geniální výtvarníkem už jako chlapec. ADHD by se dneska řeklo nezvládatelný. To jste řekla vy. Buďme rádi, že takový byl. Kolik vlastně toho ono nakreslil? Je stále o čem mluvit? Máte stále o čem diskutovat? Já jsem si dočetla, že zhruba 13,5 tisíce prací, ale to už je asi nesprávné číslo. Jednak Burian ze svého života poskytl v několika rozhovorech zcela jiná čísla. Tam padalo nějakých 15 tisíc. A to bylo vlastně v době, kdy ještě fyzicky žil a tvořil. A nebylo to v posledních letech jeho života.
To znamená, že logicky můžeme usoudit, že těch děl už za jeho života prostě bylo podstatně víc než těch relativně 14 tisíc. Nehledě k tomu, že po jeho smrti do dnešního dne se našla celá řada děl, o kterých nebylo mezi badateli a sběrateli ani ponětí, čili to dílo se de facto nafukuje, jako by tady mistr pořád ještě někde byl a tvořil, prostě teď se objeví nějaký obraz a je to opravdu originální Burian. Čili není možné říct přesně, kolik toho vlastně nakreslil, konkrétní počet děl. To je prostě nemožné a pokud budeme prostě počítat mezi jeho díla plnohodnotná třeba i jeho skici akvarelové, což často dodávám, když takový podobný dotaz prostě padne, tak to jsou skutečně prostě díla jako taková. To není skice, jako by někdo řekl, prostě obyčejná prostě skicka, že v takovém případě to dílo se nafoukne o další prostě objem prací. A prostě Burian tady pořád je. Pořád tady někde tvoří. Já pořád vidím tu knihu, kterou jsme chtěli vlastně představit, ale nechci hned ještě se do ní pouštět. Ještě bych se zeptala, co vlastně probíhá na těch jednotlivých setkáních. Je to nějak tematicky zaměřeno každý jinak, nebo spojeno s vernisáží či křtem knihy? Jestli je možné spojit konkrétní termín setkání s vernisáží, pak to samozřejmě vždycky udělám. To oživí samozřejmě a nějakým způsobem tomu dodá šťávu každému setkání, ale ne vždycky to takhle prostě dopadne, že se vernisáž kryje s tím termínem. Nicméně, co je pravidlem už léta, je přehled nejnovějších prostě novinek ze světa Zdeňka Buriana, čili nové tituly, které vycházejí u nás i v zahraničí, výstavy, které se chystají, eventuálně přehled proběhnuvších výstav, prezentace o těch výstavách, pokud jsou přímo kurátoři prostě na místě. Sběratelské burzy. Ta je až později. No, ale tohleto seznámení vlastně s těmi novinkami a s tou aktualizací toho Burianova světa je většinou v pátek večer. Letos to bylo jinak, protože byl Josef Lukáš přijel, že byl prostě významný host. Takže jsem ten náš páteční program tradiční, čili s těmi novinkami a s tím, co se vlastně děje ve světě Buriana, odložil až na sobotní večer. Jo. Čili všichni ti účastníci mají možnost načerpat nové informace, které si běžně třeba nedozví, nebo setkat se prostě s lidmi, kteří mají na svědomí konkrétní výstavy. A prostě co bylo, co proběhlo, co se aktuálně chystá a co nás čeká. To je vlastně pravidlem všech setkání. Jo. To je součástí programu. Mimo vernisáže jsou pak na řadě křty. Jestliže vyjde v tom termínu nějaká knížka a chytne to ten termín perfektně, tak samozřejmě, proč bychom tu knihu nepokřtili? Tak pojďme se podívat na tuto knihu, ano, protože ta měla křest letos, i když o něco dřív než... Na Sidburka, či letní setkání bylo ve znamení této knihy. Vynikající znalec díla Karla Máje, Karl Deniš s přezdívkou Jordán, toto už je několikátá kniha teda v jeho produkci literární, tak napsal novou knihu. Velice zajímavé spojení tří autorů, Karel Máj, Alois Musil a cestovatel Lorenz. Dva z nich spojuje Zdeněk Burian mimochodem. Takže o těchto autorech napsal tuto krásnou knížku Karel Deniš Jordán. Prezentovali na letní Sidburce a byl slavnostní křest. Pan Deniš Jordán je fantastickým vypravěčem, takže v podstatě stejně duchaplně, jak píše, tak i povídá. Takže ta prezentace prostě měla obrovský fenomenální úspěch a bylo to prostě úžasné setkání s velmi zajímavým, mimořádně zajímavým člověkem. Ta větší kniha, ta 4-kilová, jak jsem říkala, ta je celá o Žilu Vernovi. Ta je samozřejmě o Žilu Vernovi, ale v díle Zdeňka Buriana. Samozřejmě. Jo? Nejsou tady logicky všechny Verneovky, to prostě hold není možné, ale je tady všech 29 titulů, které Zdeněk Burian ilustroval Žilu Vernovi. Jo? Je zajímavá spojitost Žila Verna se Zdeňkem Burianem, což se, teď už teda to vědí čtenáři, ale předtím se to vědělo mnohem méně, respektive v jiných kruzích. Jules Verne zemřel v roce 1905, což je současně rok narození Zdeňka Buriana. Tvořil v Amiens ve věži svého domu, kde psal knížky. A my víme, že Zdeněk Burian tvořil v kopřivnické věžičce svého domu číslo 330. Čili, no a později Zdeněk Burian s obrovskou láskou, s obrovskou chutí ilustroval právě Verneovy romány.
Byl to autor, kterého Zdeněk Burian miloval a ctil, a je to v těch ilustracích vidět. Tahle ta kniha je fenomenální v tom. Takže Žilva se nám přetransformoval do Zdeňka Buriana. Ano, prostřednictvím jeho díla. Ne teda kompletní tvorba Žila Verna, bohužel, to, co se stihlo. Nicméně tato kniha zachycuje tvorbu 1928 až 1965. Čili v těchto letech Zdeněk Burian se věnoval knihám Žila Verna. Žila Verna. Komu vděčíme za tuto nádhernou publikaci? To je zásluha především podle mého názoru pana Ondřeje Millera, pracovníka nakladatelství Albatros. Ondřej Miller je vynikající znalec knih, velký čtenář a vynikající spisovatel a současně je také programový ředitel Albatrosu. A což se nám výborně hodí, jaksi burianologům, je to obrovský ctitel díla Zdeňka Buriana. Prakticky je to člověk, jako jsme my, sběratelé Zdeňka Buriana. A tento muž se rozhodl začít prostřednictvím nakladatelství Albatros mapovat dílo Zdeňka Buriana. A tato kniha je druhým svazkem z nové řady. Ta první kniha, Dobrodružný svět Zdeňka Buriana, vyšla v roce 2016. Tahle ta Podivuhodný svět Zdeňka Buriana je vlastně druhým svazkem té nové řady. V příštím roce nás čeká třetí a v letech 2020 až 2022 tři knihy věnované pravěku. Čili zatím je těchto šest titulů v plánu. Dva už vyšly, čtyři jsou před námi a myslím si, jak znám Ondřeje Millera, že u těch šesti nezůstane. Že Albatros vedle klasické řady knih ilustrovaných Zdeňkem Burianem, klasické romány jako takové, no, bude vydávat i tuto řadu, dokud mu budou síly a peníze stačit. Ale je to opravdu člověk na svém místě. Takže díky, Ondřeji. Kde se normální člověk této knize může dostat? U vás v muzeu? Samozřejmě a v každém knihkupectví kniha by měla být teď relativně jaksi dostupná. Myslím, že by to neměl být problém. A je zajímavá věc i pro sběratele díla Zdeňka Buriana a jeho znalce, kterých je opravdu poměrně hodně, tak tuto knihu dali dohromady vlastně tři lidé. Zmíněný Ondřej Miller, Rostislav Valica, vynikající znalec díla Zdeňka Buriana a samozřejmě Ondřej Neff, kterého všichni znáte jako autora sci-fi románů a taky vynikající fotografa. A také, a to je především zajímavé v souvislosti s touto knihou, vynikajícího vernologa. Ondřej Neff má jednu z největších sbírek vernovských knížek na světě, řekl bych. Je to opravdu fenomenální znalec díla Žila Verna. Není divu, že Ondřej Miller oslovil právě jeho, aby napsal profily těch jednotlivých románů, které Zdeněk Burian tady v té knížce vlastně ilustruje. A zajímavostí těchto tří mužů je, že až do poslední chvíle, až do toho křtu, drželi v tajnosti informaci, co v té knize bude. Šokující ilustrace i pro sběratele Zdeňka Buriana, protože poprvé v premiéře je v této knize otištěna původní obálka ke knize Hvězda jihu, která nebyla nikdy předtím známa ani otištěna logicky. Takže kluci, tajnostkáři, dva Ondřejové a jeden Rostislav drželi tuto ilustraci nebo tuto obálku až do poslední chvíle v tajnosti a vlastně až při otevření té knihy při křtu jsme všichni padli na zadek, jak se říká. Můžete prozradit, nebo prozradili, kde k ní přišli, kde objevili? Ne, to je to soukromá sbírka, ale takových případů je se celá řada, to jsem říkal i předtím, že prostě Burian se nachází. Každopádně je to teda zvláštní, že Josef Richard Vilímek, který tuto knihu vydal, s jinou obálkou nevydal tuto variantu. Můžeme se jenom domnívat, spekulovat, proč tomu tak je, proč nebyla použita ta původní obálka, ale prostě tak to v životě někdy je. Co se vlastně společnost chystá pro příští rok tedy představit? Ještě jednou bych potřeboval nějaké shrnutí pro ty, kteří třeba zatouží blíže se seznámit se Zdeňkem Burianem a s vaší společností. Samozřejmě dveře muzea jsou pro všechny otevřeny, to je logické. Je tomu tak 26 let, čili není důvod nevěřit, že tomu další 26 let ještě bude. A jestliže Albatros bude stejně aktivní a stejně přichutí jako při těchto dvou knihách a při těch menších knihách, které prostě mapují dílo Zdeňka Buriana, jaksi románově, titulově,
tak si myslím, že nás čekají podobné křty i v budoucnosti, určitě, to v každém případě. A bude tady probíhat vlastně to první z těch 4 setkání v tom lednu? Nebo ano, na konci ledna bude tady Bílá šipka, kde budeme povídat o knize o Petru Barčovi. To byl malíř, který patří do Ostravy, přestože dožil v Praze. Velmi zajímavý výtvarník, který miloval dílo Zdeňka Buriana a Toužímský z Moravce mu vydávají knihu. Ta kniha vyjde do týdne. Bude mapovat jeho tvorbu, jeho životní pouť, jeho přátele, bude přinášet reprodukce jeho díla. A protože Petr Barč tady byl několikrát a miloval Zdeňka Buriana, tak o té knize budeme povídat na Bílé šipce. A kdy tedy pozvete případné zájemce? Přesný termín vám ještě neřeknu, bude to každopádně v druhé polovině ledna. Bude to velmi pravděpodobně poslední lednový víkend. Ale to se dočtete na stránkách muzea. Byli jsme, velice děkujeme Aleši Durčákovi, kurátorovi Štramberského muzea Zdeňka Buriana. Byli jsme hosty ve Štramberském muzeu a děkujeme za pozvání. Já děkuji, že jste přijeli.